Podíváme se spolu, co se dnes děje tady v České republice, a abychom zjistili, co nás čeká a nemine. A nebo by mohlo minout, ale zase to záleží samozřejmě na lidech, protože volby k něčemu jsou a bohužel musím říct, že ty, které proběhly, co se týče prezidenta republiky v tom prvním kole, tak nedopadly vůbec tak, jak bych si představovala samozřejmě. A je mi líto, že mnoho lidí se nechá manipulovat. Na sociálních sítích vidím šílené diskuze, kdy je vidět evidentně, že mnoho lidí vůbec nečte pozorně, co kdo kde řekl anebo napsal, a dělá ukvapené závěry, aniž by si vlastně promyslel to, co se řeklo, a nebo co se za nějakou frází může skrývat. Neumíme už asi číst mezi řádky, já nevím, jak to nazvat, ale jsem z toho, musím říct, vyloženě zděšená, protože když například řeknu, že nepodpořím kandidáta propagovaného vládní pětikoalicí, který chce zavádět cenzuru a tak dále, no tak je mi jasné, o kom se mluví, a že tím pádem je samozřejmě na nás, abychom eventuálně podpořili toho druhého, i když zrovna ne opravdu ideálního kandidáta, ale bohužel, co nám zbývá? Jako není to vůbec pěkné se rozhodovat mezi menším zlem, ale to absolutní zlo, které já vidím, tak to opravdu mě do těch voleb žene, abych se jich účastnila já osobně a raději volila. Bohužel jsem si myslela, že to v životě nebudu muset říct toho druhého, kterého již známe. Ale opravdu myslím si, že ty lidi by se neměli nechat manipulovat, protože na sociálních sítích, a nejenom na sociálních sítích, je spousta manipulátorů, je tam spousta lidí, kteří jsou za to i placení a jsou mezi vlastenci, anebo pseudovlastenci, kteří prostě hlava nehlava kopou do jediné vlastenecké strany, která v tom parlamentu je. A jako nevím, proč se podávat do područí nějakých manipulátorů, jako kdo vám vlastně zbyde, teď vám nezbyde nikdo. A o to samozřejmě někomu jde. Viděli jsme to už v minulých parlamentních volbách. A teď vlastně těch určitých manipulátorů a lidí, kteří za nima stojí, tak tam zůstala vlastně jediná strana. A vy všichni vidíte, jak oni volí, takže nemůžete říct vlastně, co se týče tohoto, prakticky nic proti, ale ne, tady prostě jede taková strašná jakoby protikampaň. Samozřejmě proti Babišovi, která je podporovaná samozřejmě vládní pětikoalicí a jejich stoupenci a fanoušky. No a pak tady jede zároveň obrovská dehonestace vlastně SPD, a to i z řad pseudovlastenců nebo lidí, kteří si vlastně jako chtějí nějakým způsobem říkat vlastenci, ale opravdu nenechte se manipulovat, čtěte pozorně a poslouchejte, nenechejte se strhávat davy. To opravdu není v žádném případě přínosné pro nás, pro všechny, pro nás budoucí život, pro náš stát, pro to, jak vlastně budeme žít. Myslíme na naše děti. Já bych v životě nechtěla vidět, aby odtud děti naše měly nějakým způsobem někam třeba narukovat. A za koho? Tady se opravdu neřeší vůbec touto vládní pětikoalicí, se neřeší vůbec náš život. Tady život lidí v České republice. Tady se řeší všechno směrem do zahraničí a vy víte, o čem mluvím. Takže buďme soudní, děláme to
pro nás, pro všechny, pro naše rodiny a záleží opravdu na všem. Takže teď se dívám na Facebook Tomia Okamury, kde dnes napsal: dnes ve sněmovně jednáme o návrhu na vyjádření nedůvěry Fialově vládní pětikoalici. Vláda Petra Fialy ztratila poslední zbytky důvěry drtivé většiny české veřejnosti a měla by ihned podat demisi. Tato vláda z části úmyslně a z části jen prostou hloupostí a profesní neschopností naprosto neuvěřitelně škodí naší zemi, našim občanům, našim firmám. Zcela úmyslně a naprosto zbytečně Fialova vláda připravila ekonomiku o stovky miliard, o které přišli konkrétní lidé, rodiny, staří lidé, ale také firmy a živnostníci, z nichž mnozí zkrachovali. Poslanci hnutí SPD budou samozřejmě hlasovat pro nedůvěru vládě Petra Fialy. Část veřejnosti stále váhá uvěřit tomu, že vláda ožebračuje zemi naprosto úmyslně, protože jsme už mnohokrát poukázali na to, jak vláda bezostyšně parazituje na drahotě a inflaci. Proč jsou předražené energie a vláda s tím absolutně nic celý rok nedělala, aby nakonec přišla s extrémně vysokým stropem a systémem, který opět nahrává spekulantům a vysává státní kasu? Proč nevadí předražené potraviny? Přitom máme dražší ceny než v okolních zemích. V prvé řadě Fialova vláda čerpá extrémní, rekordní příjmy ze zvýšeného výběru DPH, tedy daně z přidané hodnoty. V druhém sledu ožebračení občanů, jak České republiky, tak Evropy, považují ve Fialově vládě za nejlepší cestu, jak nás donutit přijmout Green Deal Evropské unie. Logika je zřejmá. Po celá léta šílený unijní plán na zrušení tradiční výroby energie neměl šanci, protože ty energie byly poměrně levné a vždy levnější než tzv. Obnovitelné zdroje. Tak Brusel ve spolupráci s národními vládami začal usilovně pracovat doslova na tom, aby lidé a firmy na ty levné energie neměli a nejlépe také, aby ty levné energie neexistovaly. Tak v Bruselu přitlačili zástupci na současné Fialovy vládní pětikoalice. Tak, vážené dámy a pánové z hnutí ANO, také vaši zástupci. Víme, že mnozí z vás se před parlamentními volbami v naší republice od Green Dealu jakoby na oko distancovali, aby nám neubylo voličů. Ale opak je pravdou. Ano, v České republice kážete vodu a v Bruselu lijete víno po sudech. Vaši zástupci v Bruselu společně šílený Green Deal aktivně pomáhali vymyslet a také ho prosadili. Současná Fialova vláda v čase svého symbolického a ostudného loňského předsednictví v Evropské unii navíc nejen souhlasila s rozšířením emisních povolenek i na domácnosti a dopravu, čímž zásadně finančně poškodí naše občany, ale pomohla mu na svět. Vicepremiér a předseda KDU ČSL Marian Jurečka přivítal dohodu s tím, že změny na trhu s emisními povolenkami podle něj pomůžou také ochránit konkurenceschopnost průmyslu tím, že Evropská unie dokáže pravidla uplatnit i na zboží dovážené ze třetích zemí. Přeloženo do češtiny, všichni, jak česká vláda, tak zbytek Bruselu, jsou si vědomi toho, že emisní povolenky zdraží výrobu v Evropě, že zdraží zboží a sníží konkurenceschopnost. Jejich plán spočívá v tom, že levné zahraniční zboží pomocí daní a cla zdraží tak, aby bylo stejně drahé jako to evropské. To je krásný ambiciózní plán na celoevropské zdražování. Je skutečně absurdní, že ho hájí ministr sociálních věcí a předseda KDU ČSL Marian Jurečka. Pan, já bych mu dal přezdívku ministr zdražování. Jurečka opominul zásadní věc. Evropské zboží sice
podražením dovozu v Evropě z části ochráníte, ale na celosvětové úrovni české a evropské firmy končí, tedy ty, co v Evropě a České republice zůstanou. Jak víme, stěhování velkých firem a tím i zaměstnavatelů z Evropy pryč už začalo. Nečekejte, že stejně šílené nápady budou prosazovat třeba Američané. Tak jako dnes i zítra se nejen vykašlou na emisní povolenky, ale bez ostychu budou zboží a suroviny dovážet odkudkoliv, sankce, nesankce. Uvažují rozumně jen pro vlastní národní zájem. Vlastní biznis je jim bližší než děravý evropský kabát, respektive děravý unijní kabát. Rozšíření emisních povolenek na silniční dopravu prosazené fialovou vládou v praxi bude znamenat, že si motoristé v každém litru benzínu a nafty připlatí za povolenku. Netuším proč. Ale koncem loňského roku začaly zlevňovat pohonné hmoty a opravdu byla naděje, že se alespoň z části sníží inflace a drahota. Na dopravě je totiž závislé veškeré zboží a nejen to. Takže namísto, aby naše vláda podpořila pokles cen pohonných hmot, udělá pravý opak. Pomůže prosadit řešení, které, a to je dámy a pánové k neuvěření, pohonné hmoty a tím i veškeré zboží zdraží. To by bylo opravdu neuvěřitelné, kdybychom neznali skutečnou motivaci Fialovy vlády zlikvidovat českou ekonomiku a české domácnosti. Tečkou k tomu můžou být debaty o nedostatku základních léků, který způsobila také nečinnost vlády. O tom hrozícím nedostatku základních léků se už vědělo delší dobu, ale ani premiér Petr Fiala, ani ministr zdravotnictví Vlastimil Válek z TOP 09 celou záležitost neřešili, takže Češi jezdí nakupovat léky do Polska, například Nurofen. V Polsku je, u nás nebyl. To je opravdu neuvěřitelná záležitost, co tady předvádí Fialova vláda. No, když vidím představitele vlády, jak se potí u kamionů naložených léky zdarma pro Ukrajinu, když vidím, jak vláda prosadila pro ukrajinské migranty zdravotní péči zdarma, zatímco naši občané nemohou sehnat a zaplatit zubaře, tak je jasné, že při tomto přístupu Fialovy vlády pak musí jak péče, tak léky pro české občany chybět. Komu ku prospěchu, ptali by se kriminalisté, kdo bohatne, evropští spekulanti, americké a ruské energetické firmy a kdo chudne? My, naše země, naši lidé, naše firmy máme přebytky laciné energie a současně ji lidem a firmám vládou ovládaná firma prodává za nejdražší ceny v Evropě. Komu ku prospěchu a komu ke škodě, ptám se. Projev Tomia Okamury je dlouhý, skoro 52 minut a vy si ho buď můžete poslechnout a nebo si můžete tento text celý přečíst na jeho stránkách. Můžete to samozřejmě slyšet jak na facebookovém profilu Tomia Okamury, tak i na YouTube, ale vidíte pro ten začátek, který jsem vám citovala, přečetla, tak opravdu ty otázky jsou velice závažné a já musím říct, že naprosto a v celku souhlasím s tím, co Tomio Okamura napsal a nebo řekl, jak se vyjádřil na půdě sněmovny. Z Facebooku Tomia Okamury, když už se na to dívám, mimo jiné vidím další věc, kterou napsal a cituji. Souhlasím s naším přítelem a spojencem Matteo Salvinim. Sankce poškozují především nás. Milovaný Washington, kam se jezdí klanět politici pěti koalice, totiž dodává Evropě zkapalněný plyn čtyřikrát dráž, než na vlastní americký trh. Francouzský ministr financí a hospodářství Bruno Le Maire
před časem prohlásil, že se obává posílení ekonomické moci Spojených států na úkor Evropy. Bojí se, že ozbrojený konflikt skončí oslabenou Evropou a americkou ekonomickou nadvládou. To tady vidíme v přímém přenosu. Proti předraženému plynu se ohradil i francouzský prezident Macron, německý ministr hospodářství Robert Habeck. Americké ceny nazval astronomickými. Takže Evropa krvácí, Česká republika krvácí a Američané se smějí. Takže Fialova vláda nás místo závislosti na ruském plynu vede k závislosti na americkém plynu, který je 4x dražší než v samotných USA. Naše vláda se chová jako kolaboranti a užiteční idioti Washingtonu a chtějí z nás udělat kolonii USA. To SPD odmítá. Jinak je zde ještě další příspěvek a tam se Tomio Okamura ptá, co si o tom myslíte vy. Vidím zde fotografii Marine Le Pen a vyjádření. Evropská unie a její despotické fungování přináší nepořádek a chaos. Všude máte zodpovědnost oživit odolnost vůči této nové tyranii, odpor vůči bláznivé a destruktivní vládě globálního totalitarismu a podpořit odhodlání lidí bránit za každou cenu suverenitu a svobodu, které jsou základem minulosti, přítomnosti a budoucnosti našich národů. To řekla Marine Le Pen. Takže vidíte, že to jsou velice zajímavé příspěvky. No a já bych teda řekla pár informací v rychlosti ještě z Itálie. Tak co se týče Matea Salviniho, všichni se mě ptáte, tak ještě jednou zopakuji. Další odročení soudu nebo další stání soudu kvůli neziskovkářským lodím, které musí podstupovat Mateo Salvini, tak bylo teda určeno na 24. března tohoto roku. No a Matteo Salvini koná, má možnost ukázat trošku nebo zlepšit trošku životy Italů tím, že ze svého postu ministra dopravy a infrastruktury otevírá různé stavby blokované desetiletí a tím pádem vytváří pracovní místa a dává tím právě naději lidem na důstojnější život. Je tady novinka také, o které se psalo i v zahraničí, že byl po nějakých 38 letech, mám takový dojem, zatčen mafián, vrah nevídaného formátu, který samozřejmě na Sicílii žil normálně poblíž svého domova a dokonce pravidelně chodil i do nemocnici na léčbu. Takže to je velký úspěch. Na tu Sicílii jsou velké projekty, plánuje se tam dokonce i most přes moře z Kalábrie na Sicílii. Takže to je velký projekt, o kterým se mluví přes 20 let a samozřejmě se to teďka teda nerealizoval. Já si myslím, že tím, že jsou teda i k dispozici novější technologie, tak snad to bude proveditelné, není to vůbec jednoduché. Tak uvidíme, jakým směrem se to posune, ale samozřejmě ještě dříve je potřeba udělat nebo zlepšit a železniční infrastrukturu, tak to jsou velké projekty, ale ty projekty probíhají napříč celou Itálií, takže opravdu je to určitá šance pro to, aby se ta Itálie nějakým způsobem pozvedla. Takže to samozřejmě je i přínosem, co se týče konsenzusu, zpět Lize a toto jsou konkrétní kroky. Co se týče Meloni, tak její zahraniční politika trošku odrazuje a její superatlantismus a Amerika a hlavně hodně na to, tak to se přestává líbit mnoha lidem, dokonce i bych řekla jejich voličům, který vlastně ji volili jakoby protestními hlasy, hlavně kvůli tomu covidovému apartheidu, který zde nastolila bývalá vláda. Takže určitým způsobem je to v té Itálii lepší, než bylo. A nyní
ještě než si připomeneme velmi důležitou událost, která se bude konat v sobotu na Slovensku, tak vám pustím převzatý pořad z YouTube a je to převzatý pořad od Milana Uhríka, europoslance slovenského hnutí Republika. A je to video ze dneška, tedy z 18.1.2023, kde se vyjadřuje k tématu soudit státy za válečné zločiny. Je to nahrávka z jednání v Bruselu. Kolegovia, chcete zriadiť tribunál na prešetrenie vojnových zločinov na Ukrajine? Fajn, ale ešte predtým sa vás pýtam niekoľko otázok. Kedy vznikne nejaký tribunál na prešetrenie vojnových zločinov Američanov v Iraku, Jugoslávii, Sýrii, Líbii alebo zločinov na Donbase? Kedy vznikne nejaký súd, ktorý prešetrí ten netransparentný nákup vakcín, ktorý realizovala priamo predsednička Európskej komisie Lehnová? Kedy niekto prešetrí tie kolapsy a úmrtia, ktoré sa začínajú prejavovať po vakcínach a zlej vakcinačnej politike? Kedy budú potrestaní vinníci, ktorí podminovali európsky plynovod Nord Stream a odrezali tak Európu od plynu? Viete, vyzývať na zriadenie súdu bez záujmu o hľadanie pravdy a spravodlivosti je pokrytecké. A pokiaľ má vzniknúť len nejaký ďalší politický tribunál s dopredu napísanými rozhodnutiami, tak ďakujeme, o to nemáme záujem. A ještě zůstaneme stále na tomto YouTubeovém profilu a poslechněme si další převzatý pořad europoslance slovenského hnutí Republika Milana Uhríka, kdy informuje vlastně o tom, co se dneska na té Evropské unii odsouhlasilo. Dobrý deň. Počúvajte, čo sa dnes schválilo v Európskom parlamente. Európsky parlament je pevne presvedčený, že len konečné víťazstvo Ukrajiny nad Ruskom ochrání globálny poriadok, tu rozumiete globálny poriadok, hegemóniu Západu a Ameriky, a odradí ostatných agresívnych aktérov od vedenia útočných vojen. Európsky parlament zdôrazňuje, a to počúvajte dobre, že len porazené, deimperializované a dekolonizované Rusko môže byť partnerom pre akúkoľvek budúcu spoluprácu. Europarlament vyzýva teda príslušné inštitúcie Európskej únie, aby spoločne vypracovali scenáre ukončenia vojny a zároveň zohľadnili potenciálne destabilizované a oslabené Rusko a naplánovali jeho možné reformy. Áno, priatelia, o takomto texte sa dnes v Europarlamente hlasovalo a okrem tej strednej vety, ktorá tesne o 10% neprešla, prešiel v podstate celý tento text. Za tento text hlasovalo Progresívne Slovensko, Saska, KDH, Smer a vlastne všetci europoslanci, ktorí zabudnú na Slovensko v okamihu, keď nastúpia zo Slovenska do lietadla. Proti tomuto textu hlasoval len Uhrík a Radačovský. Aj napriek tomu, že tá stredná veta o porazenom a dekolonizovanom Rusku neprešla v hlasovaní, aj tak tento text úplne jasne hovorí o tom, že cieľom Európskej únie, respektíve Západu, je Rusko poraziť, oslabiť a následne ho podľa svojich predstav reformovať. Priatelia, toto nie je hoax, toto je reálny dokument, ktorý sa tu dnes v Štrasburgu v Európskom parlamente schválil. A ja som presvedčený, že médiá na Slovensku o tom informovať nebudú. Myslite na to, prosím vás, pri počúvaní tých mainstreamových rozprávok o tom, ako dobrý Západ bojuje proti nejakému zlému východu, pretože situácia ani zďaleka nie je tak čierno-biela a vojnoví štváči sa bohužiaľ nachádzajú aj na Západe. Nyní tedy k té informaci. Na Slovensku je plánované referendum, a to na 21. ledna 2023. A toto referendum bude obsahovat jednu otázku. Souhlasíte s tím, že předčasné skončení volebního období Národní rady Slovenské republiky je možné uskutečnit referendum nebo usnesení Národní rady Slovenské republiky, a to změnou ústavy Slovenské republiky. Takže zde referendum iniciovala
strana Smer, SD a další opoziční strany. Organizátoři petice předali 406 039 podpisů a po přepočtu platnosti jich bylo vlastně 381 960. Prezidentská kancelář petici za referendum přijala 24. srpna 2022. A co se týče výzvy občanům Slovenska, aby se zúčastnili referenda, tak to vám pustím stále převzatý pořad z YouTube, z profilu Slovenského hnutí Republika a mluví Miroslav Suja. Priatelia, chcel by som vás aj touto cestou vyzvať k účasti na referende, ktoré sa uskutoční túto sobotu 21. januára. Úprava ústavy o skrátení volebného obdobia je nevyhnutná nielen pre toto volebné obdobie, ale aj do budúcna. Nie je predsa možné, aby politická strana jednoducho oklamala ľudí a po voľbách konala v absolútnom rozpore so svojimi predvolebnými sľubmi a pokojne a neohrozene si vládla 4 roky. Všetci tí, ktorí sa cítite súčasnou vládou oklamaní, vám, ktorým prišli nehorázne faktúry za energie, vy, ktorí nesúhlasíte s tým, aby nás politici ťahali do vojny, proste všetci, ktorým záleží na osude Slovenska a veríte, že Slovensko má byť na prvom mieste, príďte na referendum. Nespoliehajte sa na reči a klamstvá notorických klamárov o tom, že predčasné voľby budú. Možno len chcú nabudiť dojem, že účasť na referende nemá význam a že predčasné voľby určite budú. Po neúspešnom referende však povedia, že ľudia ukázali, že predčasné voľby nechcú. Nenechajte sa oklamať a príďte 21. v sobotu na referendum. Takže uvidíme na Slovensku, jak to dopadne, jestli lidé poslechnou výzvy a dají si šanci. No a my se ještě podíváme do Vatican News, jako vždy, co se tam píše jako zprávy ze světa. Takže Oxfam pandemie zvýšila intenzitu ekonomické nerovnosti. V roce 2020 si 1% nejbohatších obyvatel přivlastnilo 63% světového bohatství. Vyplývá to z nové zprávy zveřejněné u příležitosti Světového ekonomického fóra v Davosu, které v úterý začalo ve Švýcarsku. Zprávu vypracovala významná mezinárodní charitativní organizace, která pod hlavičkou Oxfam International sdružuje 13 národních organizací zaměřených na odstranění chudoby a nespravedlnosti ve světě. Francesca D'Amato, Vatican News. Hluboká ekonomická propast mezi nejchudšími a nejbohatšími vrstvami obyvatelstva se zvětšuje. Vyplývá to z nové zprávy organizace Oxfam. Nerovnost nezná krizí, která byla zveřejněna u příležitosti Světového ekonomického fóra v Davosu, jež se koná od 16. do 20. ledna 2023 ve Švýcarsku. Poprvé po 25 letech se zvětšuje rozdíl mezi extrémním bohatstvím a extrémní chudobou. Během pandemického dvouletého období vzrostla hodnota majetku 1% nejbohatší populace o 26 bilionů USD, amerických dolarů, což představuje 63% celkového nárůstu celosvětového čistého bohatství, tedy téměř dvojnásobek podílu, 37%, který připadá na zbývajících 99% nejchudší populace. Zdá se, že index bohatství miliardářů nezná mezí, zatímco méně majetné obyvatelstvo se snaží víc penězi. Podle nové zprávy Oxfamu trpí hladem více než 820 milionů lidí. Podle Světové banky jsme pravděpodobně svědky největšího nárůstu globální nerovnosti a chudoby od druhé světové války. V Itálii bylo na konci roku 2021 bohatství v rukou 5 nejbohatších vyšší než bohatství 80% nejchudších.
Celkový počet italských rodin v absolutní chudobě dosahuje až 2 milionů. Hlavní problémy. Ekonomická nerovnost není ničím jiným než přímým důsledkem velké polikrize, která se skládá z ekonomických, sociálních a klimato-environmentálních faktorů. Extrémní nerovnost vzrostla spolu s extrémním bohatstvím, vysvětluje mluvčí Oxfam Francesco Petrelli pro Vatikánský rozhlas Vatikán News. Jsou to dva fenomény, které se v posledních 25 letech dostaly do souvislosti. Hlavními dvěma problémy, které nepřispívají hospodářskému růstu většiny obyvatel, jsou inflace a nezaměstnanost. Majetek nejbohatších roste o 2,7 miliardy dolarů denně, zatímco 1,7 miliardy pracujících žije v zemích, kde inflace převyšuje průměrný růst mezd. Dalším faktorem, který zhoršuje obraz této ekonomické propasti, jsou škrty ve veřejných výdajích plánované 3/4 světových vlád, které v letech 2023 až 2027 plánují snížit výdaje o 7 1800 miliard dolarů, komentuje Petrelli. A proto vyzýváme ke změně, protože by to nejen poškodilo ty nejchudší, ale vyřadilo by to z provozu celý globální systém. Bohatství plodí bohatství. V uplynulém roce se bohatství miliardářů v energetickém a zemědělském sektoru zvýšilo, protože zisky společnosti, které je ovládají, rychle rostly. Nejbohatším rostly příjmy i během dvouleté pandemie, zatímco většina obyvatelstva byla sražena na kolena. Podívali jsme se na 95 velkých mezinárodních společností v energetickém a zemědělském sektoru, které od pandemie vygenerovaly 306 miliard dolarů dodatečného zisku, z čehož 257 miliard dolarů bylo rozděleno mezi akcionáře, vysvětluje dále mluvčí Oxfamu. Skutečnost, že se neinvestuje do podnikání ani do pracovníků, je ve skutečnosti hlavním problémem, který může způsobit vážné škody v celosvětové ekonomice. V posledních letech se intenzita nerovnosti trvale zvyšuje a ze 42 bilionů dolarů vyprodukovaných během pandemie je až 23 bilionů dolarů výsadou 1% nejbohatší populace. Možná řešení. Doufáme, že v Davosu představitelé vlády a samotní podnikatelé nastolí problém, jak tento vývoj zvrátit, počínaje spravedlivějším daňovým systémem. Upozorňuje Petrelli, kdyby se 5% největšího majetku zdanilo 5%, mohlo by se získat 1700 miliard dolarů, což je částka potřebná na boj s chudobou v nejchudší části planety. Tímto způsobem by bylo možné splnit cíle boje proti extrémní chudobě stanovené v agendě OSN do roku 2030. Zdanění je nejprogresivnějším a nejspravedlivějším způsobem, jak zvrátit průběh stále rostoucí nerovnosti. Mezi možná řešení patří odpuštění dluhů zemím s nízkými a středními příjmy a plán přenést alespoň 0,70% veřejné pomoci na nejchudší země. Takže toto bylo publikováno na Vatikán News 18. ledna 2023, tedy dnes, a vidíte teda, jak to vypadá nebo o čem se vlastně mluví v souvislosti se Světovým ekonomickým fórem v Davosu. A ještě se podíváme na další zprávu právě z toho Vatikán News. A tady se jedná o schůzku papeže z delegací italských radiologů. A papež František v projevu k delegaci italských radiologů chválí práci zdravotníků a vyzývá vlády, aby zajistili všeobecný přístup k důstojné zdravotní péči. Takže
pro Vatikán News Líza Zengariniová. Svět, který zavrhuje nemocné, který nepomáhá těm, kteří si nemohou dovolit léčbu, je cynický a nemá budoucnost. Toto zdůraznil papež František při podnělním setkání se členy Italské národní federace radiologů a profesí technické lékařské rehabilitace a prevence. Obětavost během pandemie covidu. Papež ve svém projevu poděkoval zdravotnickým technikům a dalším pracovníkům ve zdravotnictví za jejich nasazení a obětavost. Poznamenal, že bez jejich usilovné práce během pandemie covidu by se v uplynulých 3 letech nepodařilo vyléčit mnoho nemocných. Kultura péče versus kultura plýtvání. S výhledem na Světový den nemocných, který se bude slavit 11. února, papež František uvedl, že tato událost nabízí příležitost k zamyšlení nad zkušeností s nemocí, které je podle něj v dnešní době o to vhodnější, ba nutné, protože nás často kultura efektivity a plýtvání tlačí k jejímu popírání. Poznamenal, že kultura péče funguje opačně a zaměřuje se na milosrdného Samaritána, jehož příkladu bychom měli následovat. Podobenství o milosrdném Samaritánovi nám ukazuje, jak může být společenství obnoveno muži a ženami, kteří se ztotožňují se zranitelností druhých, odmítají vytváření společnosti, vylučování a místo toho jednají jako bližní, pozvedají a rehabilitují klesající v zájmu společného dobra. Papež František dále zdůraznil lidský rozměr zdravotní péče. Pochválil italské zdravotnické techniky za to, že do centra své práce staví člověka ve všech jeho dimenzích, fyzické, duševní a duchovní, a nepodléhají sterilní efektivitě nebo chladnému uplatňování protokolů. Lidský rozměr v centru pozornosti. Nemocní lidé jsou lidé, kteří žádají, aby byli léčeni a cítili se opečováváni, a proto je důležité přistupovat k nim s lidskostí a empatií, zdůraznil. Připomněl také, že zdravotníci jsou také lidé, kteří potřebují, aby se o ně někdo postaral, a to prostřednictvím uznání jejich služby, ochrany vhodných pracovních podmínek a zaměstnávání odpovídajícího počtu zdravotníků. Zdraví není luxus. Papež proto zopakoval svou výzvu, aby státy našly strategie a zdroje, které by zaručily základní právo každého člověka na základní důstojnou zdravotní péči, jak vyzval ve svém poselství k 31. světovému dni nemocných. Zdraví, zdůraznil, není luxus. V závěru svého projevu papež František vyzval italské zdravotnické technologie, aby vždy hleděli na etické hodnoty jako na nepostradatelnou referenci pro své povolání. Jsou-li dobře osvojeny a spojeny s vědeckými znalostmi a potřebnými dovednostmi, řekl. Etické hodnoty vám umožní co nejlépe doprovázet svěřené lidi. Takže takto je to napsáno na Vatican News a je to z 16. ledna a mluví se právě o zdravotnictví. A k tomu já bych chtěla podotknout, v Itálii, co se týče zdravotnictví, tak to opravdu jako vypadá stále horší, co se týče toho pro všechny, protože ty doby čekací se neustále prodlužují. Samozřejmě, když máte na prohlídku nárok bezplatně, tak čekáte i rok. Jestliže si chcete tu prohlídku zaplatit, tak samozřejmě do několika dnů máte okamžitě termín. Takže tak toto funguje zřejmě úplně všude. Četla jsem vám také z toho Vatikánu zprávě proto, abyste si uvědomili, že různé osobnosti, i když ne úplně třeba politické, mají každopádně velký dosah a
v Itálii, co se týče Vatikánu, i když by se nemělo, tak ten se potom i do politiky stále hodně míchá. Ty schůzky, které se konají se všemi možnými složkami a tak dále, jsou nějakým způsobem stejně i navázané a mají velký dosah. Ty pravomoci jsou různé a i když tam ty pravomoci nejsou přímo dané, tak každopádně mediální dosah bývá velký a ovlivňuje i mnoha rozhodnutí. Takže i proto. A zde ještě dodám znova, protože to mi opravdu furt leží na srdci, po tom, co jsem mluvila s mnoha lidmi, ještě dodám k těm posledním prezidentským volbám, když jsem si povídala s lidmi, tak měli takové zvláštní požadavky na prezidenta, jakoby vzhled a atletický výkony a nějaké prostě snad parametry nějaké té modelingové agentury, bez toho, aby si uvědomili, že tam se jedná o to, co ten dotyčný člověk je schopen a nebojí se vykonat pro dobro občanů té země. Takže já to opravdu vidím tak, jakože občané této země České republiky nepřijali tuto nabídku se co nejrychleji zbavit této destruktivní vlády. A nechali se opravdu zmanipulovat médii, lidmi a tak dále. A nebo si možná neuvědomili, že i kdyby dokázal například pouze to, že by se zde vyměnila vláda, takže už to samo o sobě by byl výkon hoden zapsání do dějin jako hrdina. Takže opravdu jsem byla překvapená, že si lidi dost neumí jakoby uvědomit, jaké pravomoci zde v České republice ten prezident má a že to opravdu jsou pravomoce velmi rozsáhlého rázu. Takže ještě jednou jsem se vrátila k tomuto. Je to zklamání, které mě samozřejmě bude provázet ještě delší dobu a doufám, že teda ty lidi si trošičku začínají opravdu uvědomovat, co nám všem hrozí.